Dnes se scházíme u vás na stadionu Sokolu v Roudnicelovém, všude čisto, uklizeno, po jarním úklidu. Co si chystá, co máte připraveno? Dobrý den, no tak co máme připraveno? Máme připraveno hlavně sportoviště pro 1. duben, protože 1. dubna bychom chtěli otevřít celý areál tady lehkoatlantického stadionu. Zima byla krátká, takže v podstatě to vybízí. No tak vybízí se k tomu, už některé školy chtěly sem chodit na tělesnou výchovu, ale bohužel máme některé problémy ekonomické a další, které jsme řešili jak na členské schůzi v pondělí, tak jsme řešili i vlastně na městském zastupitelstvu, které bylo ve středu. No a tam jsme se dohadovali o různých cenách a dalších věcech, které prostě musíme nějakým způsobem letošního roku skoordinovat a taky navzájem se dohodnout na určitých kompromisech. A tak teda situace je taková, že máte nový ceník. Máme nový ceník, vzhledem k tomu, že jsme si udělali vlastně celou kalkulaci roku 2014. Myslím, že to vědí jak ředitelé škol, ví to i vedení města, bylo to i v novinách, takže nám ta kalkulace vyšla za rok 2014 na 581 korun na jednu hodinu, která vlastně nebo ve které v této částce je jak revize jednotlivých sportovišť, je tam režijní náklady, je tam správce zahrnutý, voda, že jo, energie, třeba i prostě provozní režie, úklid trávníku, třeba sekání a další věci. Samozřejmě, že je to, dalo by se říct, ne přímo konkrétní, protože některé školy jsou zřizovány městem Roudnice, některé školy jsou zřizovány vlastně krajem a tím jedná se například o střední školy a některé kluby a další prostě to využívají, dalo by se říci, za hubičku, jo, takže realita je taková, že jste prostě změnili ceníky a ty jsou, můžete prozradit? Ano, realita je taková, že vlastně jsme ta první reakce byla těch 581 korun, tak jsme řekli dobře, budeme to provozovat dál za cenu 600 korun na hodinu. Že, ale prostě po různých kalkulacích a podobně, tak máme ceník takový, že vlastně nám ta hodina, dalo by se říct, vyšla, co se týká lidí, kteří sem přijdou na stadion a budou tady chtít si zacvičit a podobně, tak je to pro dospělí 50 korun, pro děti 30 korun, na ty volejbalové kurty, které jsou, je to 150 korun pro dospělé a 100 korun pro děti. Hřiště polovička, to je po 100 korunách a celé hřiště potom v případě i osvětlení a podobně je to 250, po případě 200 korun pro děti. No a kromě toho máme vlastně pronájem, dalo by se říct, celého areálu a v tom areálu je zahrnutý ten lehkoatletický ovál, že jsou to různé doskočiště. Včetně tribun? Včetně, prosím? Včetně tribun? Včetně tribun, protože, no a to je taky velká neznámá pro nás a pro lidi, protože byli zvyklí sem chodit babičky s vnoučatama, byli sem zvyklí maminky chodit a doprovod samozřejmě. No, ale víte, ono většinou ty děti, když tady nebyla nějaká třída nebo podobně, no tak chodili na doskočiště, maminky se bavily někde na tribuně a to doskočiště prostě nesloužilo svému účelu, že jo. Takže my i pro
tuto část lidí, kteří by chtěli tento areál navštěvovat, plánujeme různé věci, ale ty nebudou tady na stadioně, ty budou za tou sportovní halou a o tom možná příště si. Až to budete budovat, jasně. Až to budete budovat, určitě zase mezi nás přijdete s kamerou. Ale já bych ještě chtěl... Ta částka k tomu celému. Ten celý areál vlastně pronájem kompletně na celý den je za 4 800 korun. To znamená, počítáme zhruba těch 10 hodin, že jo? Takže jsme vlastně na částce 480 korun za hodinu. Můžete mi říci, jakým způsobem mohou občané vlastně si objednat pobyt na stadioně? Tak technicky, jak to bude probíhat? Technicky nejjednodušší vlastně je to, kdy se stane členem Sokola. Zaplatí 500 korun členský příspěvek na rok a bude-li využívat jenom částečně letního, tak k tomu dá, řekl bych, takový oddílový příspěvek nebo to 100 korun. To znamená, že ho to bude stát nějakých 600 korun za rok. Jo. Taková permanentka, roční permanentka. Permanentka. No ano, permanentka by byla vlastně tím členským příspěvkem, jak jsem říkal, no a nebo jednorázově, když sem bude chtít někdo si přijít zacvičit, no tak se nahlásí u správce ho, no a tam podle ceníku, který je a který vlastně sektor bude využívat, tak podle toho vlastně zaplatí přímo správcemu stadionu. Ale my myslíme i do budoucna a předpokládám, že to bude věcí dalšího jednání. Chtěli bychom na vlastně u vchodu udělat takové to čipové zařízení, kde by každý si zaplatil x hodin a mohl by sem chodit vlastně v době, i kdyby tu třeba správce nebyl. Ale pro kolektivy většinou ty vedoucí si zavolají správcemu a jak už více účelové hřiště nebo i atletický areál, ten bude k dispozici. Jinak pro členy Sokola vlastně od těch 4 hodin nebo od 15:30 do 8 hodin zabezpečujeme správcovství my jako členové Sokola Roudnického. Takže to byly provozní záležitosti. Můžete prozradit, co jste si připravili tyko za aktivity, protože vím, že máte běh do schodu, jestli se nepletu, a určitě i další věci. Tak momentálně bych chtěl pozvat, je to teda už skoro pozdě, v neděli proběhne takzvaný velikonoční běh do schodu u Hlásky. Je to jedna z těch akcí té podřipské běžecké ligy, kterou pořádá náš lehkoatletický oddíl. To už je tradice. Potom bych chtěl pozvat také na 11. dubna mám to tady s sebou, je to turnaj, který se nazývá Podřipský pohár. Začali jsme ho v roce 2013, ano, kdy jsme u příležitosti 145 výročí založení Sokola vlastně založili tento pohár. Jsou to smíšená družstva, která budou hrát volejbal dole pod Lípou v hale. Takže tam se tradičně scházíte a zahrajete si jarní turnaj. Je to jakoby jarní turnaj, ty turnaje jsou celkem 3. Kromě toho jarního je potom ještě letní turnaj někdy v červnu. Letos nám do toho termínu vlastně přišlo Memorial Airshow, takže se budeme dohadovat možná na jiném termínu. A potom je to ještě ten tradiční štít 17. listopadu, který je potom v listopadu. Končíte sezonu. No a tam se končí sezóna, udělá se vlastně celkové hodnocení a vyhodnotí se ten nejlepší kolektiv za ten rok. Vy jste pro mě měl i nějakou malou pozvánku na květen? Jo, a na květen to bych ještě, takhle, ještě řeknu na duben. V dubnu 7. bude tady divadlo a 9. tady bude kino na kolečkách. Takže volně přecházíme od sportu ke kultuře?
přejdeme na kulturu do kina, které potom bude i na 1. máje tradičně otevřeno. My tomu říkáme Den otevřených dveří v kině Sokol, takže tam vás taky zvu.